Řekněme si to otevřeně. Tahle republika je tlustá stará děvka s povislejma prsama. To nejpovislejší prso je Praha a já jsem klíště, který z něho saje životodárnou šťávu. Já to tady řídím. Jsem řidič. Já jsem si nevybral tuhle skurvenou práci. To vy jste si mě pro ní vybrali. Tohle tlustý prase dneska někam vezu, tak to si přijdu na svý. Asi byste tomu nevěřili, ale ta starší kurva se jmenuje Eva Kublíková. A snažila se prorazit jako spisovatelka dětských pohádek. Jenomže v tomhle skurvistánu už na pohádky každej sere. To jako z kozlička kaštánka. Tím se tady neuživíš. No, tak se živí svojí kundou. To by mě zajímalo, kdo je v téhle káře největší kurva. Kam to jedem? No do říše pohádek za kozlíčkem Kaštánkem. Já tady teďka něco dělám pro člověka, že jo, pro lid, že jo, snažím se, že jo, pracuji, vymýšlím prostě. A protože jsem taky člověk, tak to dělám pro sebe, že jo. No ale když to znám kolem a kolem, tak v podstatě je to jednoduchý, jo. Demokracie je složité soukolí a korupce je to prostě ten mas, která to promazává. Jinak by se ten stroj zadřel a nebylo by nic, že jo. Takže buďme rádi za to, že to máme. Politický keci. Pořád musím poslouchat skurvený politický keci. Baví mě sledovat tyhle obyčejní lidi. Baví mě sledovat, jak si hrají. Člověk má najednou pocit, že všechno dělá správně. Tak jak to máte rád vy, pane předsedo? Jako obyčejný člověk. Takže rohlík z Lidla a držet hubu.
si, že máte reálnou šanci být na dnešním kongresu zvolen předsedou? Sny se vážně můžou splnit. Jo, není špatný si jednou za čas zahrát hru na řidiče. Hru na obyčejného člověka. Není špatný se jednou za čas nechat vomrdat do prdele. Když pořád s někým vyjebáváš, ty chceš taky vědět, jaký to je. A pak tě to víc baví. Ale tady je to ten druhý případ. Tady je to jiná hra. Tady musíš být ve střehu, protože tady chci strkat rohlík do huby já.